Ahoj motomani, zdravíme vás u dnešního videa. Tohle je Tom. A tohle je Indra. Dneska jsme se tady sešli, aby jsme si řekli něco o high technologii, o výrobku, na který jsme dlouho čekali, ale už je tady a je to... Máme tady vestu od Dainisu, máme tady Smart Jacket, je to autonomní vesta, airbagová a máme tady vlastně podobnou věc, nebo stejnou srovnatelnou od Alpine Stars. Je to Tech Air 5, jsou to úplně novinky, jak říkal Indra, všichni jsme na ně čekali. A je to tady, takže teďka v tomhle videu si něco o nich povíme, srovnáme je trošičku, na konci si řekneme, která je lepší v čem a zkusíme je porovnat, protože jsou to obě dva velice dobré výrobky, ale každá je trošku zaměřená jinak. Takže jo, pojďme rovnou do toho. Já budu představovat Dainisku, Tomáš si bude představovat svoje, takže začneme tou Dainiskou. Za mě je Dainiska daleko víc designová záležitost, je to oblečení, ve kterém se nebudu rozhodně bát, vyrazit někam do obchodu, já nevím, do shopping centra. Sami asi vidíte, že ta vesta je spíš přizpůsobená pro takového toho fanouška těch motorek, pro někoho, kdo jezdí na chopperovi, na skutrovi. A když se v ní někam vydáte, tak lidi si na vás nebudou jako kdyby dívat, že máte něco technického na sobě. Vesta je taková, řekněme, prostě decentní, asi vidíte, že jsem k tomu zvolil oblečení. Je to spíš věc pro někoho, kdo motorku bere jako životní filozofii, styl. A tahle ta vesta, ta je spíš pro skutečný motorkáře, kteří se jedou projet, trošku potahat plynem a nejenom na kafičko jako Indra. Takže není to úplně na vzhled, není to nic, v čem se teď chodí po obchodě, je to opravdu technická věc, je to pod bundou, skrytý nošení. Já uznávám, že i bezpečnější určitě. Je tam víc chráněný ramena a tak dále, ale jak říkám, každý si musí vybrat ten svůj styl a to, jakým způsobem jezdí, si musí nad tím rozmyslet, než si ten výrobek vlastně vezme. A teďka pojďme na všeobecný užití a funkci tady téhle vest. Takže vesta jako taková je autonomní systém, to znamená, že se už k ničemu nepřipojujete, není to svázaný s motorkou, vy jste vlastně osazený tou vestou a ta vesta chrání vás. Je to na základě několika vlastně senzorů, jsou tam gyroskopické senzory, je tam samozřejmě i GPSka, jsou tam senzory polohy, Dainis má třeba ještě senzor vibrací motoru, tak aby dokázala se vlastně jako spustit a aktivovat do systému, kdy vlastně vás hlídá. Ty vesty jsou vlastně udělané tak, že uvnitř jsou pouzdra, které jsou nafukované ať už argonem nebo vzduchem. To pouzdro vlastně ve chvíli, kdy se dostanete do nějaké krizové situace, kdy algoritmus té vesty, který je zakódovaný, vám z těch několika senzorů vlastně tomu algoritmu řekne, že tam je nějaká krizová pádová situace, tak vlastně ta vesta se odstřelí. Ale nemusíte se bát, není to tak, že byste trochu prudčeji zabrzdili nebo se dostali do mírné krize a ta vesta by se spustila. Ten algoritmus je poměrně jako kdyby sofistikovaný a musí tam být opravdu jako kdyby třeba na tom gyru určitý prostě jako kdyby údaj, aby se to vůbec spustilo. Co se tady toho týká, obě dvě firmy s tím mají velkou zkušenost. Přesně jak říká Indra, jsou to výrobky těch nejlepších firm na trhu, takže je to výsledek práce, možná 10-15 let, kdy tyhle produkty dávali do závodního prostředí, ale i normálního, už pár let se to dá koupit jako součást bund, kombinéz. Takže jsou to špičkový výrobky, nemusíte se bát, že by to explodovalo ve chvíli, kdy to nemá opravdový důvod. Přesně tak, takže je to věc, která je dlouhodobě vyzkoušená a jak říkám, vybrali jsme opravdu jako dva špičkový výrobky od firem, které jsou na trhu prostě jedničky. Není to žádný Pakistán. Já vám řeknu teďka trošku víc o Alpine Stars Tech Air 5 vestě, z jakého materiálu je složena. Všechno jsou to hodně prodyšné materiály, takže se snaží ten výrobce zajistit takovou nějakou praktičnost. Vevnitř 3D tkanina na zádech, která by měla odvádět vzduch pod z těla. Sám můžu říct, strávil jsem v tom pár hodin, bylo to docela příjemný, za jízdy to chladí, dá se v tom vydržet. Zvenku samozřejmě je to materiál spíš technický, účelný. Není to úplně vizuální, jako má Indra od Dainis, takže je to vysloveně věc, ve které se moc nedá chodit po venku. Když ji vezmu z druhé strany, vidíte pevný zádový chránič, toto je asi hlavní klíčová vlastnost, která mě zaujala, ale to si ještě povíme. V této části jsou schované všechny ty chytré technologie, jsou tam ty patrony se vzduchem,
je tam ta elektronika a další komponenty, gyroskopy, akcelerometry a podobně, jak říkal Indra už. Takže vypadá to trošku možná závodněji, trošku možná motorkářsky a je to poměrně příjemný na nošení. Tak, teďka se podíváme na Dainese. Dainese je taková stylovější, jak vidíte, ona i tím, že je vlastně určená na to, aby se dala nosit i zvenčí, tak ty materiály jsou trošičku jako kdyby jiný, jsou víc jako kdyby směřovaný na to, aby ten design byl takový jako kdyby prostě usedlejší. S tím, že ale i tahle vesta je vlastně ve chvíli, kdy jako kdyby dáte proti světlu, tak je téměř průhledná. Ten materiál je příjemný, je hodně prodyšný. Samozřejmě tam, kde máte jako kdyby ty chrániče naskládané, tak tam ta prodyšnost je jí trošičku jakoby zamezeno, ale zase ten vzduch obteče okolo. Sám jsem si to taky zkoušel, musím říct, že to není nijak nepříjemný. Dainese se liší od Alpinestaru nejenom filozofií, ale i jako kdyby tím vůbec tou ochranou. Jak vidíte, ona nemá zádový chránič, je to dokonce tak měkký, že vlastně ji můžu téměř zbalit. Sami vidíte, že je to hodně měkká věc. Ale vlastně to pouzdro je udělané tak, že když se vlastně nafoukne, tak tady nenafukujeme vzduchový pouzdro, ale určitý polymer, o kterém si později jako kdyby ještě řekneme víc. A tady vlastně ten zádový chránič, ta vesta je homologovaná i bez toho zádového chrániče, ale i tak Dainese přímo ve svém manuálu říká, že kvůli některým nepředpokladatelným jako kdyby okolnostem, které se můžou při tom pádu stát, je lepší ten zádový chránič používat. Takže to je, co se týká Dainese. Za mě je Dainese víc stylovější, jak řekl Tomáš, jeho vesta je spíš jezdecká. Jsou tam i ochráněný konec konců ramena, který já nemám, jako kdyby na své vestě. Ale to je právě to, že každý z nás si musí rozmyslet, co vlastně chce. Já si myslím, že mám věc, ze kterou se můžu podívat do města, můžu se podívat někam ven. Můžu jim nosit i pod bundou, ale samozřejmě pak už je jako kdyby horší to nastavení té velikosti, protože vždycky, když je ta velikost menší nebo větší, tak jak už Tomáš tady jako kdyby mě říkal, že i u Alpinestaru je to tak, že je hodně potřeba dbát na to, abyste se rozhodli, jestli to chce, jak to chcete a jaká ta velikost je. U Dainese, jak říkám, dá se to nosit i pod, i nad, to je jakási věc, rozmyslet se, jak to budu používat. Takže já vám ještě povím něco o tom chrániči. Kolem chrániče je vlastně airbag i pod celým pevným chráničem, tak jak říkal Indra, rukávy navíc oproti tomu Dainese a vepředu hrudník. Ten chránič má sloužit hlavně o, řekněme, stlumit ten tvrdý náraz do nějakého tvrdého předmětu a ten airbag vytváří ten polštář, kdy to tělo nebo ten dopad stlumí a to nebezpečí se sníží pro tělo, že vznikne nějaký úraz. Indro, jak je to u tebe? U mě, u Dainese je ta koncepce trošičku jinak myšlená. Tady, jak říkal Tomáš, u Alpiny se nafukuje takový klasický airbag, to znamená, že nafukujete nějaký předmět, který cirka 10 litrama vzduchu nafouknete jakoby balónek. Tady je to jinak, tady nafukujete takový speciální polymer, který se vlastně ve chvíli, kdy se nafoukne, tak se řekněme srazí a ta vrstva už zůstane taková jakoby pevná nastálo. Proto se i tady neexistuje nějaké vyfoukávání, tady se ta cartridge musí vyměnit celá. Cartridge je vlastně obsažená v přední části prsou, tady je přiložená tak, aby vám pak vylítl ten airbag vlastně i částečně do boku. Je tady vlastně ještě spojený vlastně okolo ramen, kdy vám to přizvedne tu přilbu tak, abyste si vlastně nesrazili vás, Toma i Alpinestars. Obě dvě firmy jde vidět, že mají podobné zkušenosti. A co se týká toho hlavního, co nás nejvíc zajímá, tak jsou vlastně záda. Tady vám Dainese nabízí větší pohodlí při takovém tom jako kdyby používání a ve chvíli, kdy vlastně ta vesta má chránit a exploduje, tak vám vlastně naplní tady takovýhle velký kruh, takový pouzdro, který, jak říkám, se jakoby srazí a je tam vlastně to, že ten samotný, vlastně to samotný pouzdro vlastně simuluje tu charakteristiku, kterou tady popsal Tomáš. On má z vrchu pevný chránič a pod ním má tu vrstvu, která nám to tlumí, ten polštář. Tady je oboje dvoje vlastně vsunutý do té vložky, která vlastně tím, že se nafoukne, tak udělá částečně i to utlumení a hlavně i tu odolnost proti tomu špičatému nebo ostrému předmětu, který by tam mohl se jako kdyby vás dotknout, nebo řekněme třeba stupačka té motorky vlastní, anebo nějaká prostě špičatá věc, která vlastně podél toho pádu vás může jako kdyby nějakým způsobem potkat.
Takže, jak říkám, Dainese je trošičku jiná, je to udělaný na bázi toho vlastně polymeru, který vlastně se srazí a už tak zůstane. Jo, už se nevyfoukne. Jak říká Jindra, klíčová vlastnost, oděru zdornost. To znamená, Jindra se může klouzat na to kafe hodně dlouho, zatímco já si musím vzít dobrou bundu, jinak by ten airbag se podřel a tím pádem ta ochrana by přišla v ní več. Jasně. Ty koncepce jsou prostě trošičku jiný, proto i vlastně Dainese má vlastně homologaci nebo certifikaci tak, aby se mohla nosit zvenčí, protože vlastně ve chvíli, kdy já spadnu, tak ten tu chvíli vlastně okamžitě ten pád se setká, vlastně se je v kontaktu s tou vestou. Pokud ta vesta vlastně se odstřelí, což vlastně udělá jako pomocí toho algoritmu, tak vlastně v tu chvíli, já i když si probrousím tady tu hezkou vrstvu a vlastně dotknu se i toho airbagu, tak on už mě neujde, protože on už je vlastně jako kdyby je nafouknutý, ten polymer už je prostě jako kdyby stuhlej a on se může brousit dál a dál. Tohle je pro mě jakoby velká výhoda, proto já Dainese třeba jako kdyby částečně přisuzuju víc bodů, i když nemá prostě třeba krytý ramena, což zase je pro mě handicap a Tomášovi to hraje do karet jako jednoznačně, tak ale ten Dainese se mně líbí tím, že on prostě je takový měkoučkej, já o něm vlastně nevím, když chodím po městě, ale vlastně když to jako kdyby se něco stane, tak mě dostojí tu odolnost toho, co má ten Alpinestars. Ale jak říkám, uznávám, že Alpinestars jako jezdecky je trošku výš, je trošku někde jinde. Zatímco Dainese má filozofii trošku víc do toho, jako kdyby takového toho friendly, užívání té motorky, těch chopperů, skutrů a tak dále. Ale to neznamená, že si ji nemůžete koupit na svý nový Bávo nebo na svou novou Hondu. Tak pojďme je zapnout. Takže, skvělá vychytávka, zip, který vás navede, když na to nevidíte, automaticky najdete správnou pozici, vestu zapnete. Je tady takováhle klopa s logem Alpinestars, pouze se zazipuje na suchý zip a začne probíhat taková základní kontrola systému, jestli je aktivovaný. Svítí zelená, žlutá, to znamená, je to v takovém standby módu, musím udělat nějaký výraznější pohyb, udělat 2-3 kroky, zasne to a vesta je připravená, takže to je všechno, co pro to musím udělat, aby jsem se chránil. Jak to máš ty, Indro? Takže já zapínám, nemám tam tu vychytávku, kterou má Tomáš, která se mě teda líbí. Ale zapnu to klasickým způsobem, tady vlastně já spínám vlastně tu vestu tady tímhle vnitřním jako kdyby takovým cločkem a tady mám velkou vychytávku, vesta mě to řekne vibračním modulem, že jsem ji zapnul a že je všechno v pořádku, si pak dokontroluji na vlastně kontrolce. Teďka vidím, že to v pořádku rozhodně není, čeká mě registrace, která je u Dainese trošku problematičtější, není to tak jednoduchý, jako to má Tomáš, ale co já zase říkám, tady u Dainese je velká výhoda toho, že když se cokoliv děje a mění se třeba ta barva té diody, která nám vlastně říká, jako jestli je všechno v pořádku nebo ne, tak já to zaznamenám tím, že mě ten signál mě to dá ta vibrační jednotka. Tohle bych řekl, že je velká výhoda u Dainese. Určitě je to tak, jim ne. Takže, co se tady tohle týká, tak u Dainese mě třeba jako kdyby jako kladná a velice dobrá jako kdyby vlastnost, kterou bych tady jako kdyby zdůraznil, je oděruzdornost svrchního použití. Tam je to, že vlastně, jak jsme si řekli, ten materiál vydrží i oděr, takže i když si tu vestu zničím, tak ale ke mně se ten náraz rozhodně nedostane, i když to používám zvenčí. Přesně tak. Co tam máš dalšího, Indro? Co se mně dál líbí, tak je to, že ta vesta vypadá naprosto super. Líbí se mně to, jak je to udělaný, je to takový slušný a nevyvolává to nějaké emoce v těch lidech, kteří okolo mě budou třeba výdelně sedět, i když nemám na dohled motorku a nebudou si říkat, hele, ten je nějaký divnej, asi nosí nějaký novej punk nebo něco takového. Takže ten vzhled je za mě jednička. Určitě, určitě. A poslední plus, co tam máš? Lze použít pod inat. To je další věc, která vlastně tam jako kdyby je dobrá, takže ve chvíli, kdy já si vezmu tu vestu menší, rozhodnu se, že ji budu vozit pod, tak vlastně mě zastane to, co Alpinestars, a mám ji vlastně jako kdyby pod bundou, což si Alpinestars nemůže dovolit, protože Alpinestars je použitelný jenom pod tou bundou. Přesně tak to je. Ale vám řeknu já o výhodách zase Alpinestarsu a potom chci slyšet tvůj názor, Indro, co si o to myslíš. Jako výhodu mám zárový chránič, pro mě číslo jedna. Budu přijíždět večer na hotel, vybije se mi baterka, pořád mám aspoň takový psychologický pocit nějaký základní ochrany. Velmi intuitivní. Koupím a jdu do Orlických hor. Nemusím nic řešit, registrovat.
zapnu a jedu. Takže za mě super věc. Drobnost, takový ti šotolináři, co to občas vezmou někde na nějaký bosenský šotoliny. A dá se to použít i v lehkým offroadu, ale zdůrazňuji v lehkým offroadu. Jo, ty systémy jsou natolik sofistikovaný, když se někomu nepovede wheelie, tak má problém a půjde si koupit novou vestu. Takže pozor na to, ale Alpine Stars se s tím umí trošku možná líp poprat. Maličká drobnost pro cestovatele, je tam přiložená cestovní nabíječka se všema různýma konektorama, takže se nemusíte bát, že někde nebudete nabíjet. Vím, že nevýhody, Indro? Vím, že u Alpine Stars i ta apka je velice dobře udělaná, je tam možnost si trasovat, což ale neberu v dnešní době jako něco, co je úplně nějaký nezvyklý. Jenom trošičku chytřejší telefon, nahraju si tam apku, která mě to trasování taky jako kdyby nahradí. Tady je to spojené v té vestě, což je velice příjemný. Já uznávám, že opravdu jako kdyby spuštění na vodu, když to tak řeknu, té vesty, tak to té tvé vesty je daleko snazší, je prostě takový jednodušší. Dainese vyžaduje určitý podněty, pokud ta vesta třeba není registrovaná jako kdyby v systému Dainese, tak ona vlastně nebude funkční bez toho, aniž byste tohle jako kdyby podstoupili. Takže tohle bylo něco, co mě trošičku jakoby štvalo, ale je to jednorázová věc, s kterou vlastně, když vám i pomůže třeba buď to ten prodejce, nebo si nad tím zamyslíte, uděláte to ten večer a máte klid. Přesně jak říká Indra, jinak já nemám tajný su žádný zásadní výhrady, drobnostky, opakuju se, zádový chráníš pro mě plus, ale Indra vysvětlil, proč to není zásadní nevýhoda tohohle systému u Dainese. Nemá zatím apku v mobilu, ale zase dá se to nahradit čímkoliv jiným, pro trasování například a pro klasické updaty a podobně používá se apka v počítači, takže to taky není problém. A ta registrace, to jsme zmínili, mírně obtížnější, ale děláme to jenom jednou, takže zase to nevidím jako zásadní problém. Co tam máš ty, Indro, co bys u mý vesty vylepšil? Teďka já budu trošku střílet, protože musíme trošku přidrsnit, aby jsme si tak nějak jako kdyby srovnali co a jak. Takže tady u Alpine Staru se mně nelíbí, že nemá ten vibrační modul. Kdyby tam nebyl u Dainese, tak bych si to neuvědomil. Ale ve chvíli, kdy u Dainese je ten vibrační modul, tak za mě je to senzační věc, protože, jak říkal Tomáš, dojíždím k hotelu, ta baterka už se vybíjí a já to vím proto, protože mě to zavrní na těch prsou a já se to dozvím, že jsem že se něco děje a můžu to nějak řešit. Takže tohle je podle mě... Naprostá pravda, Indro. Skvělá věc. Jo, to je velice dobrá věc. Tak. Zase lze nosit pod, to je další věc, která mě taky jako kdyby prostě není úplně mě pochutí. Rád bych si představil to, že i když mě bude trošičku větší ta vesta, protože jsem se rozhodl nosit pod, tak ale ji můžu použít nad to oblečení. Jo, když se trošku stáhnu dech, tak ji můžu mít nad, což bych jako kdyby bral jako moji velkou výhodu pro to, protože když pojedu jenom na, já nevím, řekněme to kafe, když se to nemá takhle říkat, tak si tu vestu hodím na sebe a mám plnou ochranu. U Alpine Staru mám zádový chránič, mám tam ten airbag, ale je tam jakási prostě šance toho, že by se mohlo něco stát, kdyby se to prodřelo, vzduch by z toho ušel a už bych nebyl tak ochráněný, jak bych vlastně si zasloužil, protože jsem za to dal ty peníze. Tak, apka trasování Alpine Stars. Nic neříkám. Jsme o malý kruček napřed, ale docela jako je to pěkný, protože samozřejmě mnoho z nás si chce jako kdyby hrát s těma svýma trasama a tak dále. Mm-hmm. Takže uznávám, že ten Alpine Stars je jako kdyby friendly. Je víc uživatelsky jednodušší, člověk se u toho tolik nemusí snažit, aby něco jako kdyby, aby to spustil. Tak. Alpine Stars za mě nemá tu oděruzdornost, ale jak říkám, co se tady tohle týká, tak samozřejmě ale ten první náraz, který je podle mě nejdůležitější, když ty vesty kupujeme, tak si tolik nepřemýšlíme nad tím, co se stane, když mě na přechodu pro chodce uklouzne zadní kolo a já sjedu po boku a něco se mě jako kdyby nějakým způsobem prožil nějaký pád. Spíš tady asi u těchto vest všichni myslíme na to, co se stane, když mě nějaká prababička, nebudeme jmenovat čí byla, nedá přednost a já do ní narazím z boku do toho auta. V tu chvíli je Alpine Stars i Dainese obrovská záchrana a to, jestli má oděruzdornost nebo nemá, je mě úplně fuk, ale je tam prostě to nafouknutí těch prsou a poměrně mohutný a v tu chvíli vás to chrání a to je ten důležitý náraz, který my potřebujeme eliminovat tady těmahle věcma. Takže neberu to až jako takovou prostě jako kdyby takový handicap. Přesně tak, Indro. Určitě na závěr důležitý říct, neuděláte chybu, když zvolíte A nebo B. Je to špičkový výrobek od obou firem, takže zvýšíte si tu
tu bezpečnost výrazným způsobem. A za mě, já tu do Alpine Stars. Co ty, Indro? Já samozřejmě Dainese. Já už prostě to vím, že mně se tahle vesta jako kdyby víc líbí jako ta filozofie. Jak říkám, není to o tom, že by byla lepší nebo horší, je to spíš jako kdyby tím vzhledem a tak dále. Je mně to jako by sympatičtější ten způsob, ale a to říkám tady rovnou, vůbec se nebráním tomu, že postupem třeba času změním názor. Protože oba dva ty výrobky jsou špičkový, oba dva zastávají prostě vrchol technologie a jejich drobný nedostatky, které tam najdeme, třeba když se to pak jako kdyby používá, tak já jsem třeba si jako kdyby u své jako kdyby vesty až tak moc nenašel. Tomáš si musel najít rytmus, který vám ještě tady řekne v nějakou vychytávku, která je strašně důležitá. Když budete do vaší těsný kombinézy, tak nejdřív si to tam vložte, pěkně si to naskládejte do té kombinézy a potom do toho strkejte ruce do rukávu, protože jinak si ji neoblíknete, bude se vám to zhrnovat. Přece jenom je to nějaký materiál navíc, má to tendenci se zhrnovat nahoru, když si to oblíkáte už s oblečenou vestou. Takže za mě trik, vlezu do kombinézy nohama, mám to tam už vložený, jedna ruka, druhá ruka a jedu. A na sebe, jasně. Takže to byla taková drobnost a víc určitě zkušeností přijde časem. Jasně, ten test byl ne úplně jako kdyby krátký, ale ne úplně dlouhý. Tomáš v té vestě třeba nejezdil víc než já. Já zase jsem takový spokojený, že vlastně jako kdyby ta moje vesta je bez těch, řekněme prostě krytí těch ramen je taková prodyšnější, ale zároveň si zase tím jako kdyby mám jakýsi handicap při tom pádu. Sám za sebe si myslím, že kdybych měl Alpinu, tak si z bundy vyndám chrániče ramen. Což ale Alpine Stars nedoporučuje, ale za mě jako kdyby už tam toho bylo moc. Jo, jako kdyby už to není tak snadný to mít na sobě, radši bych si to vyndal, ale je to zase na každém z nás. U Dainese to mám vyřešený, tam je prostě mít musím, jo, protože tam nejsou, je tam absence tady těchto chráničů. Jsme na konci testu, díky za pozornost. Tyhle vesty jsou tak dobrý, že se jim budeme ještě věnovat, určitě ještě ve větším detailu. Stojí to za to určitě. Co se týká tady tohohle, tak každý, komu není lhostejný, když někdo cizí udělá chybu a vy to vlastně odnesete, tak jestli ten druhý den půjdete do práce, anebo budete někam prostě, budete někde ležet na áru a budete řešit existenční věci. Určitě vám to může pomoct, není to zázračný, nikoho to nemusí zachránit úplně, ale pomůže to a vemte v potaz taky cenu, která je velmi zajímavá, ty ceny šly výrazně dolů a ty systémy jsou dostupné, bych řekl, pro téměř všechny. Přijďte se podívat, máme jich tady dost. Jo, já si myslím, že za průběhu 2 roku, jestli to nebude povinný, tak si myslím, že to určitě bude mít každý druhý, protože určitě to stojí za to a jak říkal Tomáš, ty ceny šly jako rapidně dolů, je to na půlce, když ta technologie začínala. A i bych řekl, že ty výrobky jsou daleko lepší, než když ta technologie začíná. Takže ještě jednou díky a mějte se dobře.